vítám vás u nového vlogu. My jsme teďka už na letišti a prošli jsme kontrolou, takže konečně mám čas vám něco říct. Dneska je teda úterý a my s mamkou vyrážíme do Milána. Strašně se těšíme a tak jsem si řekla, že vás rovnou vezmu sebou na náš holčičí výlet a snad to bude fajn. Teďka máme asi hodinu do odletu, takže si jdeme ještě někam sednout na kavčo a pak pomalu půjdeme ke gejtu. Tak jsme to zvládli a jsme na ubytování a je to tady hrozně hezoučký. Máme takový apartmánek přes Airbnb a je to moc hezký. Takhle máme ložnici, tady koupelnu. Fakt hezký, takový akorát. Viď? Teďka si tady jenom asi vyhodíme věci a najdeme si, kam se půjdeme najíst, protože už máme strašný hlad, tak někam tady půjdeme na Baječu. Dík. Tak my už jsme zpátky na našem apartmánu. Měli jsme strašně dobrý jídlo. Tak uvidíme, jestli tam třeba nezajdeme zítra ještě znovu, nebo někdy během těch pár dní. Každopádně teďka už se jdu jenom vysprchovat. Strašně se těším na sprchu, jsem úplně taková ulepená. A pak půjdu ještě udělat něco na počítači a najdu na zítřek nějakou trasu a nějaký restaurace nebo kavárny, kam si zajdem. A pak půjdem pomalu spát, ať máme síly na celý zítřek. Tak dobré ráno, dneska už je teda středa a teďka je něco málo před 8 asi, my jsme s mamkou vstali brzo a jdeme teďka na metro, takže snad zvládneme dojet k Duomu a dneska máme v plánu se tak nějak jako potulovat po centru, chceme právě do Duoma dovnitř, nahoru a pak nějak asi uvidíme. Máme obě šatičky a tenisky, aby se nám dobře chodilo a jdeme najít to metro. Jdeme nahoru na terasy. To máme s rozcvičkou dneska. Ale výdech je prostrá gory, ne? Jo. Vidíme, jak jsme vysoko. Když se koukneš tam.
jsme vychytali jít sem hned ráno. My jsme se teďka celý dopoledne tak nějak courali po centru a teďka je teda poledne a jdem se někam najíst. Našla jsem restauraci tady kousek, co by měla být fajn, že tam chodí hlavně jako místňáci a taková jako, nevím, vypadalo to fajn, tak se tam jdem teďka podívat. Už máme hlad. Se nejedli, bylo to moc dobrý a bylo to takový jako hrozně domácí, útulný, hezoučký, byly tam samý Italové. No a teďka teda bychom si nejradši šli někam lehnout, ale jdeme... Na zmrzku? Ale jdeme, jo, možná se koukneme někam na zmrzku. Nechceš to dělat ty mami za mě? Ne. No teďka asi nějakou zmrzku a kafe a pak uvidíme, co se nám ještě bude chtít dneska. Zase u Duoma. Dneska už asi po 150. Protože tady chodíme jenom do kolečka. Byli jsme v Zaře, koupila jsem si šálu, protože jsme zjistili, že až přijedeme domů, tak najednou bude 12 stupňů. Tak ať mám čím se zahřát. No a teďka asi pomalu vyrazíme na Véču. Našla jsem restauraci, která je na půli cesty domů. Půjdem pěšky. Je to asi, já nevím, na 3/4 hodiny. No? Takže to... No? Tady otravujou. Takže... To bude tak akorát, že se najíme a půjdem domů. Jsme docela utěpaný dneska. Tak po 12 hodinách chození jsme konečně doma. Takže dneska už opravdu nic zajímavého dělat nebudem. Jdem se vysprchovat a lehnout si tady na gauči nebo v posteli a připravíme se na zítřek, který asi bude podobný. Jinýma botama, jo? A, mamka má obrovský puchejře na nohách. Takový... No, vypadá to spíš jak nějaký modřiny, tak uvidíme, jak se jí bude zítra chodit a když tak budeme víc jezdit metrem, nebo uvidíme. A když tak, to bude spíš takový, že se sedneme někam do kavárny a už dáme jako klídek, když jsme dneska chodili hodně. No nic, jdu se slíknout do sprchy a uvidíme se zítra. Dobré ráno, dneska už je čtvrtek a teď je asi 9 dopoledne a my vyrážíme na Bosco Verticale, nebo jak se to čte. Tady jdeme přes přechod. No a je to teďka procházka asi na 20 minut, tak tam chvilku budem. Tam někde blízko u toho je kavárnička, kterou mi doporučila Kristý, kamarádka, blogerka. A pak jsem včera večer ještě vytvořila takový jako okruh procházku, takovou, co teda dneska půjdem. Končíme zase v centru a pak se vracíme domů. Je to, vyšlo to asi na 10 kilometrů, takže lepší než včera. Když ono asi celkově nachodíme trošku víc, ale pořád dobrý. No a teďka teda vyrážíme.
Tak jsme teďka chtěli jít do té kavárničky a zjistili jsme, že otevírají až ve 12. Takže jdeme asi trošku pozměnit naší dnešní trasu. Budeme teďka nejdřív do nějakého parku. Jo, tady je to taky hustý. A pak na oběd a pak se možná vrátíme. Jo, vám ukážu, jak to tady vypadá teďka. Takže další změna plánu. Teďka jsem koukala na mapu a hrozně bychom se zašli, kdybychom se vraceli do té kavárny. Takže jsem tady našla nějakou jinou, protože tam, kam jdeme na oběd, tam taky otevírají až ve 12 nebo v půl jedný. Takže teďka máme 2 hodiny čas a pak už půjdeme rovnou do centra. Takže jsem našla na Google tady nějakou kavárnu, vypadá docela hezky a měla by být otevřená. Tak se tam teďka jdeme mrknout a no, uvidíme. Já jsem vám úplně zapomněla natočit kafe, ale mamka si dává druhý. Tak tady ho máte. Moc dobrý. Je to tady strašně krásný, tě. Jsme úplně výborný burgery, takže moc děkuju slečně z Instagramu, co mi doporučila tohle místo. Teďka jsme zase zpátky v tom parku, jdeme se jenom dopustit vody a vyrážíme zase směr Duomo a takhle to centrum ještě si to užijeme, protože zítra už letíme domů. Tak ještě nasajem atmosféru a uděláme nějaký fotky. A to je plán na zbytek odpoledne. Já nevím, jak je to možný, jo, ale hledáme tady nějaký suvenýry, co bychom koupili a nějak jsme zase vlezli do Zary, do takový obrovský a... Tak poslední zastávka u Duoma a jdem na večer. Zpátky doma je asi 8 večer, já se omlouvám teďka během odpoledne večera, už jsem toho moc netočila, protože jsem měla docela dost vybitý telefon a chtěla jsem hlavně, aby jsme měli na navigaci, aby jsme se dostali zpátky domů, takže toho bylo trošku míň, ale vlastně seděli jsme chvilku v takovém parku u, já nevím ani co to bylo, jestli nějaký hrad nebo nějaký, nevím, tam jsme chviličku seděli, pak jsme šli si koupit nějaké jídlo zítra na cestu a pak jsme šli na večeři a domů. Takže ani nic extra zajímavého se nedělo. Z původních 10 naplánovaných kilometrů to nakonec bylo 17,5. Klasika. Ale strašně jsme to s mamkou užili. Já teda zítra ráno už jenom pojedeme na autobus
a pak zpátky do Prahy, takže nic zajímavého se dít nebude, takže jsem se rozhodla, že ten vlog ukončím teda tady. Takže doufám, že se vám to líbilo. Jestli chcete vidět nějaký fotky, tak mě určitě sledujte na Instagramu a na mém blogu, tam toho určitě bude dostatek. A jinak se mějte moc krásně, nezapomeňte dát odběr a já se na vás budu těšit zase příště. Tak pa!